Všichni se připravit, 10 sekund. 5, 4, 3, 2, 1. A máme odstartováno! Opravdu diváci, teď poprosím krok vzad, aby nám nedošlo k nějakému střetu a celé to opravdu taky nabušené startovní pole trasy C už se vydává do závodu Znojmo Burčák Tour Kooperativy. 31 km s převýšením 366 metrů čeká na tuhletu partu. Je to střední trasa, takže ani ne ta nejdelší Bčková, ani ne ta úplná fitness jízda. Tohle to bude totální sprint, něco málo přes 300 metrů převýšení, takže opravdu závodníci poletí extrémním tempem jihomoravskými Vinicemi. Vám všem, který jste ve startovním poli, přeju hodně štěstí. Užívejte si ten závod, jak jen to půjde. Bude to dnes hodně parný, bude to dnes hodně rychlý. Trať ale krásná, suchá, opravdu dlouho tady nepršelo, takže se vám poletí parádně. Krása, tam jsem viděl, že některý z závodníků měl dokonce technický problém hned po startu. Kousek svýho roztrženého řetězu si držel v levé ruce, tak snad se mu to podaří rychle zanítovat, aby mohl vyrazit na stíhací jízdu. Krásný týmový dresy, teď jsem viděl jednoho z borců z BMC, jak se prokousává celým tím startovním polem. Naopak někteří závodníci zdraví diváky, ahoj, hodně štěstí, užívej si závod, šifťáci vyrážej. Ahoj, ahoj, pohodička na Jižní Moravě, o tom to je. Budou tam taky možná nějaký ty neplánované občerstvovací stanice, které nejsou nahlášený, ale místní vinaři často vyrazí do terénu s nějakou ochutnávečkou právě s tím burčákem a s nějakou dobrotou. Čau, čau. No a diváci samozřejmě stále fandí, i Palečkovi jsou tady s námi. Točte, foťte, klidně nahrávejte na sociální sítě. Tohle je 14. díl seriálu Kolo pro život. Znojmo Burčák Tour Kooperativy. No a podívejte se na to, někteří závodníci z těch zadních řad do toho šlápli opravdu s velkou vervou v těch prvních metrech a hned se prokousávají startovním polem. Vidíte, že i do půlky těla někteří odění, přesně tak palec nahoru. Doufám, že ten palec nahoru bude potom i při dojezdu do cíle, protože do cíle budete dojíždět do stejné brány. Vidím také oranžový dres chytrého traséra od alltraining.cz, který je ve startovním poli k tomu, aby radil závodníkům, jaké tempo zvolit, jakou stopu zvolit v technických pasážích a podobně. Takže od toho je tady chytrý trasér od alltraining.cz, který je společně se závodníky ve startovním poli. No a další, tady už startovní čísla převyšující 500, takže opravdu více než 500 závodníků ve startovním poli. 900 lidí dokonce ve startovním poli trasy C. Vidíte i dresy Agrofertu, samozřejmě viděl jsem tam dresy České spořitelny a dalších stájí, samozřejmě i Škodovka vyslala svý reprezentanty.